Mladá Boleslav má v nohách dvě porážky v řadě. Náš tým nejprve neuspěl v prvním semifinále poháru s Jabloncem a následně doma prohrál se Spartou. Utkání ovšem nabídlo vynikající podívanou plnou maximálního nasazení. Nás dostali od začátku pod tlak, co se dalo čekat, a nám se podařilo dát rychlej gol, což nám pomohlo. V prvním poločase jsme to udrželi a myslím, že jsme hráli kompaktně a měli jsme tam dost příležitostí. A skutečně jsme dostali v druhém poločase rychlej gol a to rozhodlo zápas, pak Sparta nás dostala pod tlak. Neuznali nám branku, která si myslím, že byla regulérní. Byla chyba golmana, určitě to nebyl faul od hosti. A pak jsme dostali druhý gol, mohli jsme ještě vyrovnat, ale se nám to nepovedlo. Tak byly tam nějaký zákroky, které možná mohly vypadat hůř, ale mě osobně to nějak extrátový nepřišlo. Tak to zatím nevím, dávám se dohromady. Mám asi něco skříplýho, že jsem v péči masérů a ukáže část toho. Zápas se Spartou ovlivnila i kontroverzní situace z 65. minuty, kdy sudí Marek neuznal gól za Hustela a po následném breaku nařídil penaltu ve prospěch Sparty. Tahle pasáž celý duel rozhodla. Záběry jsem viděl a jsem v úplném času, díval jsem se na to asi párkrát ještě na internetu a mám pořád stejný názor, že ta branka měla být uznaná a nějak záludně jsem do Marka Štěcha vyloženě nešel, šli jsme oba dva do vzduchu na ten balón a on faktor do mě narazil a on neudržel balón a podle mě regulární gol stál, si myslím. Říkám tohle, to je v Anglii a někde takhle v těch zahraničních ligách vůbec nepískají a pouštějí to a ještě teď mě to mrzí, že ta branka nebyla uznána. Teď nás čeká papírově lehčí soupeř. Aktuálně 11. Bohemians 1905 půjdou do zápasu poměrně v klidu. Klokani dosáhli na 30-bodovou hranici, která by měla zaručovat prvoligovou příslušnost i pro příští sezonu. Bolka naopak potřebuje nutně bodovat. Na čtvrtém místě máme jen 3-bodový náskok před pražskou Duklou. Připravujeme se jako na každé jiné stretnutí, ale hlavně na to, že musíme ty body získat, lebo že s tou Spartou jsme jich ztratili a musíme to doháňat někde jinde a dá se povedat, že 3 body máme náskok před Duklou a ten náskok se mi stále udržel. Právě udržení 4. místa je pro nás prioritou. Šance je i v odvetě domácího poháru. V Jablonci nastoupíme s nepříznivým výsledkem 1-2 z úvodního klání, jen 3 dny po utkání ve Vršovicích. Tak jde se klasický způsob, když se hraje zápas v týdnu, tak se tomu musí program trošku upravit a s tím si pohraje trenér. Myslím, že pro mě osobně je možná pro většinu klubu je prostě hrát takhle v týdnu a o víkendu a už jsme na to zvyklí, de facto jsme si to vyzkoušeli, když jsme tam měli ten trojboj, jo, pohár s Jabloncem a ligu, takže teď do toho skočíme znova. Tak pro každého hráče si lepší hrát zápasy, když už v tom sladěně, jak je to náhodou něco nepodarí, tak skoro se nám to zabudne a i další zápas před námi, takže já s tím problém nemám a určitě to lepší hrát jako trénovat. Už 2x v řadě jsme Bohemku porazili nejtěsnějším rozdílem v poměru 1-0. V Ďolíčku se budeme muset obejít bez marodů Hulky a Schisslera. V trestu je Jan Štohanzl za 4 žluté karty.